se musím dostat pouze brainoty, které lítají. Takže za prvé nemám ani na bombardila krokodila, to je to. Lenže máme tady jeden secret hack. Za chvíli uvidíte. Dovolím se mi ho a vypýtam si od něho asi tak 100 peňážků, bude stačiť. Teďka jsem si vypýtal od Semiho 100k, doufám, že to bude stačiť. Že na 1 milion se asi nedostane. Tropy gangstera. Tak já si Cappuccino assassino. Alebo toto ještě. Perochello lemon. What? Napísal hej. Co jako? Co hej? Gangster futera. Fakt nerozumím té angličtině. Ne. Vy to nestíš. Mám na to dole. Já na to dole mám. Kde to kupuju? Duj. Ne, to není duk. Cupcake koala. Mám na duk. Duj. Doj. Co je tady? To nějaké lákovino. Mám 31 000. První rebirth. Jo. Uvidíme se, když získáme 1 milion. La. Tak, mám 1 milion. Vůbec jsem si to nekoupil vůbec. Já dávám rebirth. No, tak teďka můžu nejíst. Něco jiného dělat. No, máme tu radioaktivní event. Nevím proč. Já už to mám prostě 5000. No, uvidíme se, když budu mít aspoň 2 rebirty. Lidi, nakoupil jsem si tady nějaké věci. Ne, padá mi tortuginy a to ještě veľa zarába teda. Tady jsem si teda koupil ten starter pack. Prostě tam, prostě tady jsem si nějaké věci nekoupil, já si ještě jdu koupit nějaký Lucky Block. No. Tady máme nějaký divný prostě tabulky, nevím, co to je nějaký update. Takže last secret. Počkejte lidi, já vyzkoušám to čas štěps. Lomeno Chan C U Ski do Lucky Block. To dole. Nubini Pizzanini. Uvidíme, či to bude fungovat. Ne, nefunguje to prostě. Lidi, on nahrál nějaký modovaný, ne?
Za chvíľu máme 1 bilión, to je dosť veľa teda. Fúha, to Brbrpata by mal možno dokonce prodať. Čo potrebujeme nahrabiť? Brbrpata by mal možno... Bra. Ja som ho teďka predal. Boneca Ambalabu. Ja som ho teďka predal. Tak si koupíme prostě laky. Co s tím? Laky máme. Prvé laky. Je 9:20. Ja som dosť unavený. Ešte prvý lak nebude stačiť. Dúfam, že ten Brbrpata to spadne. Tak je tady. Brbrpatapi. Asi po nejakých 1 minúty. Čakal som dosť dlho. Na to, že proste nejaké. Proste živ. Ja už mám 2 patra. Takže vidíte, toto je znamená koniec. Ešte vlastne nemám 1 trilión. La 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 la. Vidí se mi to aktivovalo 10krát. Strawberry elephant. Koľko mi sa robí? Radioaktivní. Lidi, zapomněl jsem vám říct posledný rebert. Trulimero Trulicina. Nevím, kdo mi má postražit to Strawberry Elefanta. To je jedno. Ale já si s ním dám rebert. Prostě, čau. Tak uvidí se mi tu spávou někoho. Strawberry elephant. Strawberry Elefanto. Asi díky tomu, že jsem dokončil ten pro